They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Televize Barrandov uvádí. Promiň, Carmine, ráda bych ještě závodila, ale musím do školy. Mé uši, jdi za smečkou. Ty jsi toho vlka porazila v běhu. Jak to jenom děláš? Jsem jedno ucho. Kitty, nesmíš to nikomu říct. Cídr? Raven, hádám, že si... Jo, chceš si o tom promluvit? Já jen... Asi by to byla velká úleva někomu se svěřit. Má rodina skrývá tajemství. Tvá máma, červená karkulka, si vzala zlého vlka. Nic se neboj, neprozradím to. Ale ty mi vrásky neděláš. Dnes běžíme na vytrvalost, což oceníte, až se vás budou snažit sežrat nějací staří pekaři. Tak jo, připravit, start! Kitty? Ale ne. Tak, Cídr. Nechceš nám něco, povědět? Teda, to rychlostní kouzlo, kterým jsem ti začarovala kecky, fakt funguje. Co? Ještě uvidíš. Raven, díky. Žádný strach, Kitty, ono to pomine. Nakonec.